Hostem je bývalý fotbalista německého celku FC Freiburg, Pavel Krmáš. Vy vlastně z Broumova pocházíte. Máte pravdu. Já nevybavuju si teda, že bych někdy jako měl jakoby pocit, že už se mě jako nechce. A tenkrát to šlo tak daleko, že tehdejší trenér Uličný, který trénoval v Hradci, projevil zájem, abych prostě nastoupil do přípravy s A týmem. A hezká otázka. Bylo mi dáno prostě jako opravdu dobrá odrazová schopnost, jo, od pána Boha, prostě to mi sutičky nadělili. Já vlastně tím, že jsem k tomu přistoupil se vším všudy, tak